Vítám vás u dnešního videa. Dnes se společně podíváme na to, jak v Comfy UI vytvořit a zprovoznit složitější flow. Určitě to není něco, co asi bude běžný člověk dělat doma nebo čím by se lidé bavili po večerech, ale jen ať máme představu, co vlastně Comfy UI dokáže a kam se posunulo. Takže já jsem si vybral dvě flow. Jedno je Face Detailer, které vám jakoby prezentuje flow, jakým způsobem vylepšit obličej, protože často, když se obličej vygeneruje nebo chcete vyměnit, tak potom potřebujete ten obličej upravit, aby měl víc detailů. No a sloučil jsem ho společně tady s Perfect Lip Sync and AI Face Animation, které využívá několik populárních AI modelů, a tady vlastně na tom uvidíme, jak zajímavé to může být, když všechno pospojujeme dohromady. Takže tady to flow bude používat takzvaný Mimic Motion. Mimic Motion je model, který se snaží napodobit pohyb z videa. Další věcí, kterou využijeme, je Animative, což je model nebo způsob, jakým můžeme ze Stable Diffusion modulu dostat animace. My ho budeme používat ve verzi LCM, neboli Latency Consistent model, které jsou schopné generovat ty animace mnohem rychleji, třeba jenom za 4 kroky. No a následně tam máme Live Portrait, což je velmi populární model, který je schopný animovat obličej. Když to potom nahrajeme do Comfy UI, tak uvidíme něco takového, nebo když si to oddálíme, tak to vypadá opravdu děsivě, protože ten model, nebo respektive to workflow má spoustu kroků, takže si je postupně projdeme, pokusíme se to vysvětlit, ale jak říkám, nemyslím si, že běžně to bude člověk spouštět takto doma. A jako základní model používáme SD5, která byla velmi populární. My používáme ve verzi Realistic Vision, to znamená, tady nahráváme checkpoint a ten checkpoint následně používáme i IP adapter, to znamená, my se snažíme vygenerovat nějaký obrázek. Ten obrázek chceme skrz IP adapter ovlivnit, aby si zachoval tady ty rysy, aby vypadal takto. To znamená, tady vlastně probíhá ta iniciální nebo ta první generace. Potom tady máme toto vedoucí video. To znamená, když si jenom ukážeme kousek, tak je tam i zvuk. Takže je tam písnička z Frozen, nebo respektive ne Frozen, ale z Moany, How Far I'll Go. Takže tady máme video, které se budeme snažit napodobit ty pohyby z obrázku, který vygenerujeme. To znamená, my si z toho vezmeme tady 600 snímků, protože to budeme vytvářet ve 30 snímcích, tak když si jich vezmeme 600, tak budeme mít 20 vteřinové video. Tady se můžeme podívat na preview, které jsme vlastně vystřihli, tak aby tam byl vidět právě ten obličej. No a následně my si vezmeme každý druhý obrázek, nebo každý druhý snímek, aby jsme to zjednodušili. A ten snímek my vlastně pošleme do ControlNetu. O ControlNetech, IP adapterech a tak dále jsme mluvili už dřív, ale obecně řečeno jsou to další nějaké AI modely nebo neuronové sítě, které nám umožňují třeba zachytit hloubku toho obrázku a potom použít hloubku toho obrázku ke generování. To znamená, ono nám to vlastně pomůže vygenerovat něco, co vypadá podobně jako tento obrázek. Ale protože ho generujeme s pomocí naší Stable Diffusion a ovlivňujeme ho IP adapterem a ControlNetem, tak vlastně nám vznikne něco, co bude vypadat
nebo co bude mít prvky toho našeho obrázku a bude to vypadat podobně. Ale jak vidíte, má to úplně náhodné pozadí podle toho, co jsme si řekli. Takže tímhle začínáme, tohle je ten náš první obrázek a teď pokračujeme dále, to znamená použijeme Llama Remover, který nám vlastně odstraní toho člověka nebo tu postavu, co jsme vygenerovali od pozadí a potom nám doplní ten zbytek pozadí a rovnou tady potom nahrajeme Mimic Motion, který potom použijeme k animaci té postavy. Takže odstraňujeme člověka z obrázku, aby jsme dostali jenom pozadí a na tom člověku spouštíme Mimic Motion, abychom ho animovali přesně tak, jak se vlastně hýbe tady to naše video, respektive toto řídící video. Tak, takže teď se vrátíme zase zpátky. Já se pokusím to ještě zvětšit. Tak, takže tady máme Mimic Motion Sampler. Jak jsme si řekli, Mimic Motion bude napodobovat ten pohyb ve videu a následně z něho udělá animaci, to vidíme tady, takže když to vlastně projde Mimic Motion, tak dostaneme něco takového. Jak vidíme, od dokonalosti to má daleko, hýbe se nám pozadí, obličej je velmi špatný, je takový rozmazaný, takže tohle je, co dokáže udělat Mimic Motion. Teď my co uděláme, my použijeme SAM, což je Segment Anything. V dnešní době už existuje Segment Anything 2 model, který je lepší a potom ještě použijeme Grounding Dino model. To znamená, my mu řekneme, aby nám našel člověka a vytvořil nám z toho masku. To znamená, ten model je v každém snímku potom schopný vám označit toho člověka a udělat okolo něho masku. A my tu masku potom můžeme použít k tomu, aby jsme třeba oddělili toho člověka nebo aby jsme měnili jenom toho člověka na každém snímku. Takže to je obrovská pomoc. Takže tady vlastně díky tomu SAM modelu a Grounding Dino modelu jenom mu řekneme, co má najít, on nám to najde na každém snímku, vytvoří nám z toho masku. My tu masku potom invertujeme, to znamená, když by nám našel člověka a my ji invertujeme, tak vlastně to bude všechno v pozadí a tam my potom budeme chtít vlastně animovat. Takže my když se tady podíváme, tak my použijeme Animate Div a díky Animate Div my vlastně uděláme animaci toho pozadí a vyhledíme ještě navíc animaci potom toho člověka, toho pohybu člověka, který nám vytvořil Mimic Motion. Máme tady ještě reaktor Face Swap, který nám vlastně vymění obličej z toho originálního obrázku a upscaluje nám ho tímto modelem. To znamená, ten obličej bude vypadat mnohem lépe, budeme mít potom později animované pozadí. V tomto případě teď se zaměřujeme na animaci člověka a díky Animate Div nám ji vyhladí, ale jak vidíme, to pozadí je zatím zastavené. To znamená, tady vidíme, že jsme prohodili obličej a pozadí máme zatím nemáme animované a díky Animate LCM, které vlastně odhaduje, jaký bude další snímek, tak nám to vyhladilo. Takže vidíme, že oproti Mimic Motion, které dopadlo, řekněme, neúplně optimálně, tak potom, co jsme vlastně udělali segmentaci toho člověka a jen na něj jsme použili Animate LCM a ještě jsme udělali Face Swap a upscalovali jsme ho, tak to vypadá mnohem lépe. Tak ve chvíli, kdy máme vlastně tohle hotové, tak to pošleme dál a použijeme na to tak ve chvíli, kdy to máme hotové, tak vlastně to pošleme dál a použijeme na to potom později Live Portrait, aby nám ještě vylepšil pohyb rtů. My vlastně Live Portrait v tomto případě ten model používáme jenom na mapování rtů a tady už vidíme, že i to pozadí se nějakým způsobem hýbe. To znamená, už je to nějaká mlha a vidíme, že už je na to použít
Animate LCM a právě Animate LCM vytváří takový ten dojem jako kresleného filmu. Takže tím se nám podařilo vlastně vyhladit a udělat ten pohyb takový plynulejší a animovat pozadí díky Animate LCM. No, teď na to aplikujeme tedy model Live Portrait a ještě uděláme dopočet snímků z toho, co máme, na 30, protože se zdá, že Live Portrait model pracuje nejlépe s 30 snímky, takže my to jakoby skrze tento blok zrychlíme dvakrát, tam jsme brali každý druhý, tady to zase dvakrát zrychlíme, ale tím, že jsme brali každý druhý, tak to bylo výpočetně jednodušší. Tady to zase zrychlíme, použijeme na to Live Portrait, tím, že se nám vlastně hýbe ta hlava, tak my potřebujeme od toho modelu, aby nám zajistil, že se ty rty budou hýbat správně. To znamená, spustíme ten model, Live Portrait nám to potom celé vlastně spojí a my to ještě trošku zaostříme a vznikne nám z toho potom tady ten výsledek, kdy vlastně jsme z toho původního videa přenesli kompletně pohyb. No, když si to posuneme, aby jsme to viděli všechno takhle pěkně vedle sebe, jak to vlastně vypadalo. Tak a pojďme si posunout tohle. Tak. A posuneme si ten počáteční obratek. Takže vidíme, že tady nic moc. Tady se to vylepšilo hodně díky tomu face swapu. Tady jsme to vyhladili, aby to vypadalo o něco přirozeněji skrze Animate LCM a animovali jsme ji pozadí. No a následně jsme ještě použili Live Portrait k tomu, aby nám sladil pohyb rtů podle toho vedoucího videa. Teď samozřejmě, když se na to podíváme, tak možná tohle vypadá asi nejvíc kvalitně, mohli bychom přímo na to použít ten Live Portrait, to znamená nesnažit se animovat pozadí, ale pokud už jsme to pozadí animovali, tak potom máme tento výsledek a můžeme se podívat, jak to vlastně vypadá. Tak si to pojďme jenom v rychlosti pustit. One day I alone see the line where the sky meets the sea. It calls me. How far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me. One day I alone. Tak, takže jsme viděli, co to dokáže vytvořit. Nicméně i na mém počítači se 100 GB RAM paměti, nejnovějším Ryzenem 9950 a 2 grafickými kartami s tím, že se teda používá pro konfigurovat jenom RTX 3090, tak i tady to trvalo 20-30 minut vygenerovat tady to krátké 20 vteřinové video a upscalovat ho. Takže to určitě není něco, co budete běžet doma. Je to spíše taková parádička, co dnes Configure dokáže, ale reálně by se takový flow, pokud bychom ho vytvořili, pouštěl nejspíš v cloudu. Každopádně pro vás, co říci závěrem, to, že pokud se člověk chce naučit opravovat nebo vytvářet taková flow, tak se nevyhne tomu si to flow najít, dejme tomu na Civit AI nebo OpenArt Workflows a následně je potřeba zkoušet. Také velmi často jsou ty flow zastaralá, takže pokud to člověk nechápe, tak je potom obtížné to opravit. A opravdu to nejde jinak, než to zkoušet, dělat a potom můžete dosáhnout takovýchto výsledků. Ovšem je pravda, že běžný člověk toho asi nebude mít velký přínos, to je spíš pro tvůrce obsahu a lidi, co se zabaví animací a podobně. Ale alespoň vidíme, co už dnes lze vytvořit a v AI světě je ještě úžasné to,
že jeden den najdete nějaký model a za 3 dny je něco, co ten model překonává. Takže tento workflow pevně věřím, že dávno překonaný existují silnější modely, které dokážou toto všechno v jednom kroku. Takže tak, a teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát, ať se máte jak nejkrásněji můžete a budu se na vás těšit zase příště. Tak zatím.